Canon IXUS 115HS je základní model řady IXUS systémem HS. Ten znamená High Sensitivity a všechny fotoaparáty v této sérii mají velmi rozumné rozlišení a jsou zaměřeny především na kvalitu výsledných snímků. Jednotlivé světlocitlivé body jsou relativně veliké a jsou schopné pohltit více světla a nedochází tak takovému úbytku nebo k větší míře digitálního šumu u vyšších jistocitlivostí. Fotoaparát, jak už u IXUSů bývá, je velmi kvalitně zpracován. Jeho tělo obsahuje kovové části, má velký třípalcový displej, který je dobře čitelný i na přímém slunečním světle. A jak už je vidět, má velmi struhé rysy. Ovládání je pak způsobeno k velmi rychlému použití. Co se mu nechá vytknout, tak jsou relativně malá zapuštěná tlačítka, která mohou u větších prstů způsobovat obtížnější ovládání. Na horní straně fotoaparátu je kromě tlačítka pro zapnutí i tlačítko spouště a pro ovládání transfokátoru, respektive zoomu. Ten má v tomto případě rozsah 4x a začíná na širokouhlých 28 mm. Světelnost je velmi příjemných 2,8. Objektiv je samozřejmě opticky stabilizován a má asférické členy pro minimum optických vad a kvalitní snímky. Na horní straně dále přepínač mezi automatickým režimem a programovou automatikou, kdy zcela automatický režim máme veškeré nastavení fotoaparátu na vlastní bedra a vy tak si můžete oddávat pouze kompozici bez potřeby podrobných znalostí. Tlačítko s červenou tečkou pak slouží pro nahrávání videosekvencí. Ty mají v tomto případě Full HD rozlišení a je možné využívat i zoom. Ten je samozřejmě optický. Fotoaparát je vybaven i celou řadou dalších funkcí, kdy tedy máme režim programové automatiky, lze i možnost využít režimu krátký film, ten je zajímavý, že s každým stiskem spouště fotoaparát zaznamená 4 sekundy videosekvence a následně je spojí v jeden klip za celý den. Můžete tak mít zajímavý video snímek, video záznam z vašeho celodenního fotografování. Nechybí ani celá řada scénických režimů, kde nesmí chybět režim pro portrét, který samozřejmě rozpozná lidskou tvář, případně i detekci mrknutí, režim pro snímání dětí a zvířat, chytrá expozice, vysokorychlostní snímání, ku příkladu pro vaše sportovní zážitky. Těch režimů je tady celá řada, takže se lze vybrat. Nechybí samozřejmě ani režim panorama. Ten ale sestavuje snímky až v počítači za pomocí doprovodného software. Další zajímavostí je film s velmi pomalým pohybem, respektive s vysokou rychlostí snímkování, která může dosahovat 240 nebo 120 snímků a lze tak zpomalit záznam a průběh jednotlivých dějů. Pokud se zaměříme na rozhraní, tak pod krytkou na boku přístroje se schovává HDMI konektor a standardní USB mini konektor. Ten je zkombinován i s AV výstupem. A ve spodní hraně se pak ukrývá paměťová karta. Ta může být jak standardu SDXC, tak SDHC a akumulátor. Akumulátor vydrží přibližně na pořízení 240 snímků. Nechybí ani kovový závit na stativ. Balení najdeme mimo samotného fotoaparátu IXUS 115HS akumulátor. S tím pak souvisí nabíječka příjemných kompaktních rozměrů. To je samozřejmě šňůra do elektrické sítě. Dvojice kabelů tvoří USB
kabel a kabel pro propojení s televizí a poutko na ruku. Nesmí chybět samozřejmě ani český návod o obsluze a software na CD-ROM.